chtěl jsem vám tuto fotku ukázat bez jakéhokoliv kontextu, jak jsem ji pořídil. Pokud jste museli přemýšlet nebo pořád přemýšlíte, co na fotce je, to je přesně to, čeho jsem chtěl dosáhnout. Teď se ale pojďme podívat na moji cestu k této fotografii, kterou jsem pořídil poslední den loňského roku. Krásné, dobré ráno. Přestal foukat vítr a my se to taky konečně začneme užívat nejen z fotografického hlediska. Takže jenom přece je krásný fungovat za normálních podmínek. Ale musím říct, že na druhou stranu z fotografického hlediska to bude trošku dneska výzva, protože až vyjde sluníčko, tak nevím, co tady budeme hledat, ale o to je to právě zajímavější zkoušet hledat nové věci, které nejsou úplně jasné. Teďka tady fotím dost jasnou kompozici, kterou jsem tady fotil v předešlém videu. Mám tady úplně jednoduchou řeku a jak asi vidíte, je prostě modrá hodina, kterou se pokouším zachytit. Je to na expoziční bracketing, dělám tam jenom dvě expozice, jeden na tu popředí a potom na tu oblohu, protože jinak by to bylo přepálený. Jenom přece je to dost kontrastní. Takových 5-6 stupňů vevnitř. Venku bude možná i víc. Docela teplo. A jsem zvědavej, co nám dnešek přinese. Opravdu se na to těším. Protože já si myslím, že až nám to tady začne nasvícovat sluníčko, tak to asi bude o vypichování, ale to předbíhám. Uvidíme. Já vám teďko tady ukážu tu fotku, kterou jsem tady vyfotil. Tohle je přesně nejvící fotografie, o kterém jsem přes přepíl a zmínil. Já jsem si tam dal lovisko a hledal si tady detaily. Takže tady máme pořád, ty desný světlo, všichni lidi vidíme, když dávno vidím, že si ničko asi za chvilku vyleze. A já tady prostě vypěšuji. Vypisuji tady vodu, je to úplně jednoduchá fotka, ale je to dost abstraktní fotka. A já si myslím, že to je takový ten typ fotografie, který není pro každého, ale když se to prostě líbí a proto to prostě, když mi na tom hrozně líbí, to je to odrazové světlo, který právě se odráží tady od té body a vytváří to tady nádherný obrazce. Já teď v jednu vteřinu, nějakých 200 mm a opravdu já jsem se tady snažil vlastně hledat nějaké místo, přes který se, nebo kde ta voda se láme přes nějaký kámen. A já si myslím, že se mi něco podařilo najít. Ono občas člověk neví,
vlastně ten sníh bude vypadat do té doby, než to vyfotí. Tak já právě zkouším, jsou tady i různé kompozice. Ono je to sice hodně přitažený, nebo předvířený, je tam hodně detailů, ale i tak ta kompozice je tam podle mě důležitá. Ta hra těch stínů a i těch barev si myslím, že tam hraje hodně velkou roli. Tak já nevím, co k tomu víc říct. Možná jenom to, že tady mám spíš tu vodu zbarvenou do modra a za chvilku, až se vyleze sluníčko, tak to bude takový možná žluto-oranžovej barev a to se taky dost těším. Já tady mám jednu kompozici připravenou a já ji cvaknu. Já udělám jenom rychlej vstup, protože mi zklamala technika, došla mi baterka tady v mikrofonu, takže já se potom s vámi podělím o moje dojmy tamhle dole u chalupy. Ale co tady teďko mám, tak já tady opět fotím detail vody a je tam prostě krásný takový účko, jak se ta voda láme přes nějaký kámen. A to je přesně to, co jsem tady teďko posledních 30 minut hledal a já jsem s tím naprosto spokojený. Je to hodně minimalistický opět, dost záleží na času závěrky, nějaká půl vteřinka tam je a já to podexponovávám o dvě stopy, protože to chci mít celý tmavý. Tak já už to tady nebudu prodlužovat a ukážu vám tu fotku, co jsem tady před chvílí vymyslel. Tak vidíte, já se jedu 1200 km, tahám se s 27-kilovým baťohem, 5 hodin, přecházím tady řeku, prodím se a nakonec tady fotím fotky, které by asi
šli fotit úplně všude. Ale tak už to prostě je. Ne, že by mě ta, nebo ne, že by se mě ta první fotka nelíbila, ale prostě mě tady ty typy fotek poslední dobou vůbec nenaplňují. Určitě to bylo hezký, naširokáč, krásná modrá hodinka, bylo tam třeba dost detailů v obloze ještě v tu chvíli. Ale jak říkám, mě to prostě nenaplňuje a proto já jsem se tam dal to dlouhý sklo a hledal jsem si tady ty detaily v té vodě. Při té první fotce tam byla právě ještě ta modrá barva a při té druhé fotce to už byla hodně minimalistická, opravdu něco, co se mi poslední dobou hodně líbí a já se tady snažím možná i dělat, jestli se to dá říct, uměleckou fotku, spíš asi bych to měl nazvat kreativní fotku. Ono je to taky na druhou stranu i dost složitý, jak jste asi si všimli z dronu, tak je to tady relativní packe, když tady nějaký hory jsou a toho námětu na širokáč tady moc není při takovýchhle podmínkách. Samozřejmě, když se bude měnit počasí, bude tady duha nebo nějaký hodně zajímavý podmínky těsně po dešti nebo těsně před deštěm, tak určitě taky se tady dá fotit a to už jste viděli v minulý epizodě. Já jsem s těma dvouma fotkama naprosto spokojený, opravdu nádhera, jak vidíte, máme sluníčko, první den, konečně můžeme se tady krásně slunit. A prosto nádherný den. Úplně modrá obloha, tak uvidíme, jestli to ještě něco dneska udělám, ale i kdyby ne, tak je to úplně jedno. Já si to tady neskutečně užím. Tak když tak dejte do komentářů vědět, co si o těch, hlavně těch dvou posledních fotkách myslíte. Docela by mě to opravdu zajímalo. A jestli máte nějaký dotazy, určitě se nechte dole pod videem a na ně odpovím. A to už bude pro dnešek všechno. Já vám opět poděkuji za shlédnutí dnešní epizody a zase někdy. Ahoj!